Dobrý deň, milí fanúšikovia mímov a internetových vtipov a hlavne našej stránky meme-based.cz.sk. Vítajte pri vyhodnotení súťaže o najhorší český alebo slovenský mím alebo rage-komix. Zaslali ste nám niekoľko naozaj výborných kúskov, za ktoré sme vám veľmi vďační a bolo veľmi ťažké spraviť výber prvých troch miest, no a nakoniec sa nám to nejako podarilo a prejdeme už k jeho vyhodnotení. Ešte by som sa rád predstavil, ja som admin T, teda Tomáš. Ja som Franta, FTF. A ja som Albert, známy ako Ali. Takže prejdeme už k vyhodnoteniu, takže tretie miesto. Takže prvními mezi poraženými je komiks, který jsme si pracovně pojmenovali Chutná mi to. Zaslal nám ho Gabriel Raidmore Haddock, který nám poslal hned dvě věci, takže já bych ho tímto rád vyzdvihl a pogratuloval mu k bronzové třísce. Ano, myslím, že si opravdu zaslouží potlesk za jeho snahu. Gabrieli, važ si toho, protože potlesk od nás nedostaneš jen tak. Takže pojďte přejít k dalšímu místu. Na druhém místě se tedy, musím říct těsně, za prvním místem umístil komiks opravdu hrozný, námi pojmenovaný Ne asi, od Martina Vavery. Takže potlesk. Ale Martin si nemusí zoufat, že nevyhrál, protože odměny jsou prakticky stejné. K tomu se ještě vrátíme později. Takže nyní první místo. Prvé místo. Takže prvé místo, bylo to naozaj velmi těžké, byl to velký duel. No a prvé místo vyhrává... komiks Mně smutno, který nám zaslal Tomáš Machala. Gratulujeme. Tome, myslím, že by si nám mohl říct něco o odměnách, na kterých se všichni určitě těšíme. Takže odměny, které jsme pro vás vybrali, nejsou sice materiálné, žádné iPhone 4, ale určitě vás potěší minimálně rovnako. Takže třetí místo přichází odměna. Pán Gabriel Raidmore Haddock dostává výhru. Dva dny bude riadiť nás a diktovat nám, na aký mím se máme zamerať. Tieto dva dny nemusí použiť hneď, môže si ich rozložiť kedykoľvek. Gratulujeme. Pre druhé miesto je to odmena 4 dní. Takisto si ich môže Martin Vavera ľubovoľne rozložiť a hovoriť nám, aký mým máme ktorý deň postovať. A pre prvé miesto odmena až neuveriteľných skoro týždeň. 6 dní nám Tomáš Machala bude riadiť stránku, povedzme. Gratulujeme všetkým výhercom. Dúfame, že ste spokojení s odmenami. Áno ste. Ďakujeme vám za vaše posty, veľmi si to vážime a vy, čo ste nevyhrali, nezúfajte, pripravujeme pre vás stále nové a nové súťaže. Takže táto súťaž určite nebola poslední. To bude asi od nás všechno. Ešte bych řekl, že na začiatku ste slyšeli kytarové solo od Tomáše a nyní na závier uslyšíte od Aliho. To je od nás vše, děkujeme za pozornost. Vaše meme-based.cz.